táta se zbláznil. Laurinko, ty táta se zbláznil. On si na to jako opravdu lehne, jo? Jak se ztratili a utopili magnet. No, on si na to fakt leze, jo? Tak to bude dneska v divoškách. No to si dá prdel, ne? Kámo, tak... Laurinko, chápeš to? Tak tohle je i na mě moc. Tak, a táta si plave pro magnet. 14. března na rybníku. No ale dobrý lehátko teda. Teď zabere. Ono to tam pošle. Tak to si myslím, že ty hledači to v životě tohle ještě neviděli. Já jsem jenom... My tě pak vytáhnem třeba. No. No, když tak aspoň lano máme. Máme ho. Máme magnet. A teď jak ho přitáhnem. Dělej. Máme magnet a můžeme jít zase domů. No, tak jako švíkej už odtamtať. No, takže magnet se našel a můžeme to ukončit. Kdyby náhodou se ještě stala nějaká nečekaná událost, tak to budeme natáčet dál.